V pondělí 15. května proběhlo páté jednání zastupitelstva města Bučovice. Po úvodní kontrole úkolů z minulého zasedání a zprávy o činnosti rady přišly na řadu interpelace zastupitelů. Zde zazněly podněty k parkování na náměstí vítězství, situaci k budování chodníku od bývalé budovy zprávy silnic po obchod Penny, obsáhlejší diskuze proběhla kolem nedostatků v rekonstruovaném kině Brigáda. Vysvětlena byla situace kolem silnice, chodníků a parkovišti na ulici školní. Byl vnesen dotaz na opravu školky a chodníků u mateřské školy v kloboučkách. Dále padl dotaz na ochranné pomůcky technických služeb. Byly předneseny dotazy ke kvalitě přímých přenosů ze zasedání zastupitelstva a kvalitě a situaci v budování nové optické sítě kabelové televize. V dalším bodu jednání zastupitelé schvalovali hospodaření města za rok 2014 rozpočtové opatření pro rok 2015 prodej pozemků přejmenování Základní umělecké školy Bučovice na školu Základní umělecká škola Artura Nikiše. Nejdelší diskuze se odehrála v bodě o nové variantě obchvatu města a změně územního plánu.